Promiňte, že vás vyrušuju, mě na vás tady nasměrovala paní z 8. patra. Tady v tomhletom domě já hledám člověka, kdo by pamatoval Karla Nováka. Měl bydlet v tomhletom domě až do začátku 80. let. Je chladný únorový den, v ulicích Kladna pátrám po nejzáhadnějším muži naší novodobé historie. Zjevil se jakoby odnikud, nikdy neprozradil, kdo ve skutečnosti je. Byl to génius anebo šílenec, zločinec anebo oběť zločinu. Státní bezpečnost skoro 30 let zuřivě hledala, kde se vzal. Marně. Nebydlel v tomhletom domě pan Martínek Martínkovi? My tu bydlíme přes 40 let a nepamatujeme si. Stejně marně vypadá i moje pátrání v Kladně, to ale netuším, že moje urputná snaha najít cokoliv, co po tajemném muži zbylo, bude už brzy odměněna úspěchem. Červen 1955, obec Oravská Polhora, slovensko-polské pohraničí. Nedaleko hranice je zadržen neznámý muž, nemá u sebe doklady, nekomunikuje. Zdánlivě banální případ ověření totožnosti. Ten postup je stejný i dnes, pokud ten člověk nemůže prokázat svoji totožnost, tak ho odvezou na nějakou služebnu, vyslechnou ho a snaží se tedy jeho totožnost zjistit, že hledají někoho, kdo by tu totožnost potvrdil. Neznámý komunikuje posunky a písemně, nejprve německy, potom slovensky. Tvrdí, že ztratil paměť a že je hluchoněmý. Podle stop, které zaznamenali na těch hranicích, přecházel z Polska na území České republiky. Státní bezpečnost ho má za špiona, nevěří mu ani jeho hluchoněmost, jenže posudky lékařů potvrzují, že skutečně pravděpodobně hluchoněmý je. Po půl roce marného vyšetřování je propuštěný na svobodu, dostává práci v Kladně a provizorní doklady. Při takové nějaký diskuzi v muzeu tam to jméno padlo. Já jsem zavětřil, protože jsem to jméno v životě neslyšel. A byly to ale jenom takové útržky, domněnky a smyšlenky i. Tvrdí o sobě, že se jmenuje Karel Novák, pochází prý z Radhoště. Za války ho prý oddělili od rodičů a on skončil v ústavu pro hluchoněmé v rakouském Grazu. Ale v Radhošti ho nikdo nezná a ani v Grazu si na něj nikdo nepamatuje. Zajímavé ale je, že zná jména lékařů z ústavu. Přibližně po roce Karel Novák zázračně začne mluvit a slyšet. Vysvětluje to hned několika způsoby. Všechny verze, jak nabyl sluch, ale policisté vyvrátí. Později nastoupí na vojnu, je vzorný voják. Jakoby už někdy výcvikem prošel. V roce 1961 ho zatknou pro špionáž. Já bych to vysvětloval jenom tak, že ta státní moc si s ním trochu nevěděla rady. Přece jen ta situace se počátkem 60. let otvírala, bylo možné cestovat, jezdili sem lidé z zahraničí a že ho vlastně takhle chtěli izolovat a domnívali se, že ho zlomí. O rok později je odsouzen na 12 let za špionáž a zaklamání úřadů. Několik navrátilců ze západu má za to, že Karel Novák je podobný muži, který je vyslýchal v uprchlickém táboře u Norimberka. Nový lékařský posudek vylučuje, že by kdy Karel Novák byl hluchoněmý. Naopak má dokonalé vzdělání a mluví několika jazyky. Karel Novák ale výpovědi svědků popírá a ani oni si nejsou jistí. Přesto to soudu stačí. Přemýšlím, kam vás poslat, jedině do 5. patra. Tam bydlejí Humlovici, tady byli od začátku. V rozsudku je uvedená jako Novákova adresa Vítězná ulice číslo 6. Číslo 6 ale ve Vítězné ulici neexistuje. Existuje jen 6. věžák. Podle obyvatel tu ale Karel Novák nikdy nebydlel. Co je to za hru? Že by se stát rozhodl Novákovi jeho hru oplatit? Ty nám říkáš falešné jméno, tak my ti napíšeme falešnou adresu? Hledám věžák, ve kterém dřív bydlel Karel Novák. Takže... Zkouším ještě adresu Novákových přátel, u kterých byl prý na návštěvě, když zemřel. Jenže v tomhle domě Martínkovi nebydleli. Bydlel tu ale Karel Novák. Ten bydlel tady? Takovej pán prošadivělej, ustupující čelo. Sláva, bydliště jsem objevil.
V průběhu Novákova věznění se navíc objevují další verze, kdo by to mohl být. Podle jedné divoké teorie to byl dokonce člen habsburské rodiny zavlečený na konci války do Ruska. Další nadějnou stopou je svědectví matky a sester jistého Floriana Jasinského z Polska. Karel Novák by mohl být on. Jenže osobní setkání skončilo neúspěchem. Přestože na fotce si byly sestry i matka jisté, v reálu prý Karel Novák Floriánu není podobný ani trochu. Není to trochu divné? Já se domnívám, že to byla jeho matka, ale opět upozorňuji, je to pouze prostě spekulace, ale dle té reakce si myslím, že ona vytušila, že by ho neměla poznat, že by tedy jaksi jemu mohla ublížit, kdyby ho prohlásila za svého syna a vlastně ho zapřela a on se k ní nikdy nehlásil. Co ale tajil? Radek Schovánek na tom má svou teorii. Je možné, a i státní bezpečnost o tom spekulovala, že šlo o nějakého člověka, který se dopustil nějakých válečných zločinů nebo něčeho podobného a bál se, že by tedy ve svobodném světě mohl být odhalen. Mohl to být tedy válečný zločinec. Jakmile by totiž najevo vyšla jeho totožnost, už by nebyl problém zjistit, co spáchal. Ale na druhou stranu to mohlo být přesně opačně. Mohl být třeba svědkem nějakého válečného zločinu a bát se, že ho někdo bude chtít odstranit. Normální člověk. Ne? Aha. A nikdo tady nerušil, nikdo v celku ani nevěděl, že tady bydlí, nebo tak, jak jsme věděli. Špion to ale pravděpodobně nebyl. Já si myslím, že jestli to byl špion, tak se na to pak úplně vykašlal. Jo. O tom jsem přesvědčený já, tím, že ho měli za špiona, to samozřejmě pořád hledali, že jo. Já si neumím představit, jaký zpravodajský úkol by tady mohl plnit. On se nikdy během svého života nepokusil dostat na nějaké zpravodajsky zajímavé místo. A z jiných případů lidí, kteří tady spolupracovali se západními službami v 50. letech, neznám jiný případ, že by ten člověk minimálně v roce 68 nebo později neodešel na západ. Zuřivá státní bezpečnost dokonce o Karlu Novákovi natočila dokument a doufala, že ho někdo pozná. Jenže všechna svědectví, která po odvysílání v televizi přišla, se ukázala také jako lichá. Zajímavý je ale jeden ohlas. Českobudějovická policie hlásí, že jeden z jejich tajných spolupracovníků v Novákovi poznává jistého Štefana, člena banderovců. Uvádí také, že Štefanovi pomohl v roce 1947 utéct za hranice Oldřich Havlíček z Chomutova. Jenže Oldřich Havlíček se po odvysílání televizního dokumentu pokusil o sebevraždu. Později nic neřekl a pokus o sebevraždu zdůvodnil neshodami s manželkou. Jediný, co si tak nějak matně třeba vzpomínám, jo, tak třeba posledních, já nevím, kolik tady bydlel, 3, 4, 5, 6 let, nevím, nedokážu říct, když si to nepamatuju, jo, ale vždycky, když přišel 68, tak předtím zmizel a objevil se vždycky až potom, tak jak říkali, že třeba tyhle ty lidi sbírali, kteří k tomu měli nějaký vztah negativní, že jo, v těch 70., 80. letech, tak on vždycky akorát zmizel. Nikdo nevěděl, proč, nebo jak z kraje jsme to ani nějak jako nevnímali. No ale pak je pravda, že to, začali jsme si to třeba dávat, nebo aspoň já, a i tady třeba lidi z baráku, začali jsme se dávat do souvislosti. V roce 1974 o Karlu Novákovi natočili dokonce celovečerní film a agenta z něj v něm udělali. Mě zajímalo, jaký to muselo být, když se podíval na film o sobě. Smál se tomu. Jo, to víte. To vím, protože přišel a říkal, to je o mě. To vím, to jsem ho tady potkal, že se nějak o tom bavili tady a on šel a říkal, to je o mě. Tajná policie šla po Karlu Novákovi dál, založila na něj nový svazek Marťan a připravovala i výslech na detektoru lži, ale na ten už nedošlo. Nic nenaznačil ani... Ne, nikdy. Když jsme tady popíjeli nebo něco, nikdy ne. Nikdy byste neřekl, že jestli to teda opravdu byl špion nebo nebyl, jo, to nevím, ale pravda je, že se okolo toho, když jsem říkal, že se okolo toho tady jako ta policie na tom jeho počku, že se tady pohybovali. Tady přišli zapečetěli byt, protože on údajně zemřel ve spánku. Karel Novák náhle umírá v listopadu 1981. Patoložka v nemocnici nedokáže určit příčinu smrti. Policie, když prohledává Novákův byt, má dojem, že byt už prohledával někdo před ní. Vím, že prostě přijeli pohřebálci, odvezli ho, že jo,
Motali se to jako vždycky, že jo, když někdo umře, někdo jak přejdou policajti do dneška taky, že jo. A to no, a pak byl zapečetěný byt a pak já nevím, jestli po měsíci nebo pak dlouho pečetěli. Jako příčinu smrti nakonec stanoví infarkt. Byl Karel Novák odstraněn? Nedovedu si představit nějaký důvod, proč by ho někdo zabíjel a navíc sice právě infarkt je velmi často používaným způsobem, kterým zprovozují především tedy lidi z KGB, nepohodlné lidi ze světa, ale stejně tak často mohla se stát nějaká nehoda, přijet ho auto. Kdo to tedy byl? Jediné, co víme jistě, je, že hluchoněmost pouze předstíral a měl dokonalé vzdělání. Skoro určitě to nebyl tajný agent. Zbývají dvě možnosti. Oběť války anebo válečný zločinec. Ale každopádně to byl dokonalý herec, co se nikdy neprozradil.